Čus z Šuflíka a dneska jsem Šuflíko z dalšího unboxingu, jelikož přednedávnem mimo tátku přišla tahleta myš XPG Primer a my se dneska podíváme na to, jak tahleta myš vypadá, řeknu vám z ní moje první pocity, nebo jakože jak se mi jako bude celkově držet a pak vám zároveň i řeknu, jak se mi s ní hrálo třeba po nějaký určitý době. Zároveň tuhletu myš budu používat teďko i ve videích, minimálně dobrý týden, s ní teďkom tady budu hrát, budu si s ní prostě tady to zkoušet všechno možný a jsem na to fakt jako zvědavej. Tahleta myš, co jsem se mu teď koukal na jakoby všechny možný parametry a podobně, tak tahleta myš má 12 000 DPI optický senzor, což na to, v jaký je cenový kategorii, je opravdu dobrý. Má tam zároveň i RGB podsvícení, což je taky super. A jinak na tom obalu momentálně jakoby nic dalšího napsaného není. Takže se vlastně jdeme překvapit momentálně, co tam teďko na nás jako vykoukne. Když ne, jako samozřejmě víme, jak ta myš vypadá, jako co si budem. Jinak, by the way, odkaz na tuhletu myš máte když tak popisku videjka. Takže pokud by vás třeba ta myš zajímala, tak můžete se ještě tak na ní v popisku videjka na ní kouknout. Ale já už to nebudu lidi zdržovat, jdem to otevřít. Ok, no, prostě klasika, máte tady prostě krásný takhle výjev na tu myšku. Samozřejmě tady máme i dokonce i nějaký nový popisky ohledně té myši. Vypadá to, že tam dokonce bude něco texturovaného, což vypadá celkem fajn. Nebudu to lidi zdržovat, prostě to jdeme otevřít, já už to prostě chci reálně otevřít. Chci si tu myš normálně vyzkoušet. Krásně, to se mi vždycky stává, já to vždycky vytáhnu a vždycky vyleze něco, co já prostě ani nechci, aby vylezlo. To trošku znělo divně. Takže co tady reálně máme? Sadu samolepek, což je celkem fajn, musím říct, že jsou hezký. Fakt jsou pěkný ty samolepky, takže možná se někam nalepím, uvidíme ještě. Quick Start Guide, klasika. A pak tady máme ještě Warranty Guide, jasně, klasika, prostě garanční knížka, záruka, kdyby náhodou. A pak tady už máme samotnou myš, která, jo, ještě se musí vytáhnout z obalu. Dobře, tady už ji teda mám. A voila, tady máme, vypadá celkem fajn. A teda musím říct, že jsem teda celkem překvapený, že tady máme červený spodek. To celkem zírám, jakože pro mě je to takový jakože nestandardní. Tak, ok, máme teda ten, i ten kabel rozmotaný, teda je, trošičku jsem se v tom zamotal, ale už jsem to rozmotal. No a abych se na začátek teda přiznal, moje první pocity z ní jsou to, že teda je pěkně lehká teda, což mě se teda osobně líbí, já mám rád lehký myši, já nemám rád nějaký velký mohutný myši, já mám rád fakt jako lehonký myši. Strany teda nejsou texturovaný, jenom tam máte takovouhle jakože texturu, která jakoby je taková zdrsněná, máte tam prostě něco vyrytýho. Takže to není jenom o tom, že, tam, že byste tam prostě měli jenom prostě klasický plast plochej, ale máte tam prostě nějakou tu texturu, aby vám tam jakoby ten palec krásně do toho sedl, což je fajn. Samozřejmě máte tady tlačítka, jak na straně, vepředu a kolečko klasika. Kabel je látkovej, což je cool, jako poslední dobou docela dost myší, co jsem tak jako měl, nebo nějak jako testoval, tak vlastně bylo právě z látky, což je fajn. Je to daleko příjemnější materiál a méně často, co tak jako já ze zkušenosti vím, se ničí, takže to je dobrý. Ale lidi, já to nebudu zdržovat, já jdu rovnou instantně připojit a jo, uvidíme, jaký tam budou ty RGBčka, na to se fakt těším. Dobře lidi, tak už jsem to teda připojil a teda jako musím říct, že teda to RGB podsvícení je fakt pěkný. Máte tak jakože decentně právě jako po těch stranách, můžete si to takhle všimnout, že vlastně ono to tam jakoby projíždí přes takový jakoby bílý kanálky, což je fakt pěkný a zároveň ho máte takhle hezky v tom kolečku. Musím říct, že se mi teda jako líbí, je to fakt takový decentní, není to, že by ta myš úplně celá zářila jako vodavu, takže pěkný. Zároveň na straně máte napsáno Primer, jakoby to je právě ten název té myši, XPG Primer a jo, jinak to vypadá velmi pěkně, jenom teda já si musím nastavit teda DPI. Pozor, vy si můžete barvu teda toho RGBčka si nastavovat pomocí tlačítka, tak to je cool. Můžete si teda všimnout, že mám dáčko, teda mám úplně totálně jiný RGBčko. Vidíte, zelená, modrá, pěkně, dobře, takže takhle prostě jen problikovává barva. Co tam máme dále? Pak tady máme nějakou evidentně asi solidní barvu, že tam je teda jenom červená. Pak je tam teda žlutá, zelená, modrá, tmavě modrá, růžová, bílá, anebo klasika RGBčko, kde vám prostě pronikají tyhle ty barvy jako ze zhora dolů. Což je jo pěkný a já si nechám asi právě takhle to RGBčko, protože to nejhezčí, co může být vždycky, že jo. Jinak z prvního jakoby používání, co jsem se teďko tady jako zkoušel, jak jako ta myš je znít, tak je docela nahlas. Abych se přiznal, tak jako klikání, všimněte si toho, jestli to tam slyšíte, já si myslím, že byste to měli slyšet, tak
Je docela hlasitá, teda, jako abych se přiznal. Nejsem jako zvyklý na takhle hlasitou myš. Já poslední myš, co tady jako jsem používal, tak to je zní takhle. Nevím, jestli to bylo slyšet, ale pokud jo, tak snad se to tam slyšeli. Je taková trošku prostě víc hlasitější. Ale samozřejmě, že to je prostě jenom detail lidi, jo, takže pokud by vám prostě nevadilo to, že je trošku hlasitější, tak jo, why not. Nicméně, já si ji teďko nechám, budu ji teďko třeba dejme tomu nějaký ten týden používat a jo, nějaký ty poznatky vám potom z toho prostě reálně teďko za chvíličku řeknu. Takže jo, uvidíme se za týden. O týden později. OK lidi, tak jsem tady po nějakým tom, dejme tomu týdnu. Cca týden jsem teďko právě recenzoval tuhle tu myš, kterou jsme si teďko před chviličkou unboxovali. A abych se přiznal, jo, udělala na mě dobrý dojem. Po nějakým tom týdnu už dokážu říct, co jakoby v podstatě na té myši se mi líbí nebo nelíbí. Jednou z věcí, co se mi na té myši opravdu líbí, je fakt to, že je opravdu robustní, že opravdu je dělána z opravdu dobrýho pevného plastu, který je takový trošičku sice tuší, když momentálně jako klikáte a podobně, ale jako dá se na to zvyknout, není to nějaký extra jako, že byste řekli, hej, je to takový trn v patě, to ne. Ale zas na jednu stranu ten plast musím říct, že se mi hrozně jako osvědčil v tom, že v podstatě, když jsem teď tu myš čistil, tak jsem se koukal a bylo někde na netu napsáno o té myši, že dokonce má jakoby, já nevím, nějakou strukturu toho plastu, že se dá dobře čistit. Tak jsem to rovnou zkusil očistit. Vzal jsem normálně tady prostě klasicky normální papírový ubrousek, jenom jsem takhle krásně potom potřel a všechny čistoty šly dolů. Což opravdu musím říct na jednu stranu, tohle je fakt dobrý. Protože přece jenom, když má dlouho hrajete prostě každý den, tak přece jenom nějaký ty nečistoty se vám tam prostě na tom usadějí. Zvlášť když já tady furt neustále na tom hraju, teď se vám ta ruka potí, no a ty nečistoty tam opravdu jsou. Na tomhle tom plastuce veprostřed a dole, tak to šlo úplně totálně krásně, ale na těch stranách, jak tam máte takhle právě tyhle ty vroubky a podobně, tak tam to moc jakoby nešlo, tam můžete si možná i tady všimnout, možná to vidět ani není, že tam ještě nějaký ty nečistoty se tam udržely, ale hold, to jako je těma vroubkama, to se nic jako nestane, ono to stejně nějaký extra nevadí, že jo. Pak co se mi taky stalo, tak hodněkrát se mi stávalo to, že když jsem třeba roloval kolečkem, nebo se snažil třeba kliknout právě na to kolečko, abych si třeba otevřel nějakou stránku na netu, tak v podstatě se mi hodněkrát stalo, že když jsem kliknul, tak jsem zároveň kliknul i to tlačítko, co je přímo pod tím. Což to tlačítko, co je přímo pod tím, tak je to, že se vám změní rychlost nebo velikost toho DPI na té myši. Samozřejmě to může být tím, že mám prostě obří prsty a jako, že prostě když něco kliknu, tak prostě tím mým obřím prstem kliknu i něco jiného. A vy vlastně musíte to proklikat zase úplně co celý od začátku, abyste se dostali na to DPI, na který jste zvyklí. Takže to mi přijde jako trošičku jako, no, špatná věc z mýho jako směru. A u vás se to takový nemusí, ale no, chápem se. Jinak co se týče prostě myši, jakoby hraní a podobně, musím říct, že jako super prostě, klasická herní myš a nevidím v tom žádný prostě problém, jednoduše. Krásně sedne na ruku a nevím, co bych prostě tý myši jednoduše vytknul. Takže asi tak lidi, tady bych to asi viděl, že bychom tady ten unboxing a zároveň i recenzi na tuhletu myš XPG Primer asi ukončili. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, dejte like, když tak dole do popisku se vám hodil odkaz na tuhletu myš, kde si ji teda můžete koupit. Osobně se přiznám, že za tu cenu je to dobrá myš a jako asi bych si ji sám možná i rád koupil, kdybych potom v podstatě třeba potřeboval nějakou tak, jakoby prostě je to dobrá herní myš jednoduše. Nicméně, ale to bude dneska všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud dáte like a uvidíme se ještě u nějakého dalšího unboxingu. Zatím, čus!